to say. Oh, wow, it works. Dobrý večer. Good evening. Já bych se jenom chtěl omluvit trochu za svůj hlas. A dnes večer budete mít prezentaci s robotickým překladem v kvalitě někdy z roku kolem 2010. Tak to omluvte, prosím. Oh, okay. Anyway, it's great to see you again. Já jsme velice rádi, že vás zase vidíme. It was in 2018 when I see you last time, most of you. A bylo to v roce 2018, jak byla ta soutěžní otázka, kdy jsme se s většinou z vás viděli. I just want to thank you very much that I'm allowed to be here again. A já jsem velice rád, že je možné tady být zase. Well, in this week we want to have six topics. Máme tady nějakých šest témat. And we want to speak about the point of no return. A je to název celé té série je cesta bez možnosti návratu. So what is happening to our world today? Co se děje s naším světem dnes? And I guess you experience the very same faith and time like we are in Germany now. A myslím, že prožíváte asi podobné věci jako my v Německu. And this will bring us to our first topic for tonight. A to nás přivádí k prvnímu tématu z té naší série. We want to speak about the COVID-19 and the new world order. Chceme hovořit o COVID-19 v souvislosti s novým světovým řádem. Well, I guess every one of you have heard from both things, the COVID-19 and the new world order. Věřím, že tady jsou není nikdo, kdo by o tom to nikdy neslyšel. And you know, right now it looks like this in Germany. A v Německu to aktuálně vypadá nějak takhle. So there are a lot of people on the streets. Mnoho lidí demonstruje na ulicích. We have a lot of demonstrations. Mnoho demonstrací. And I mean this is here in Germany, but this is all over the world the same. Nejenom v Německu, ale v celém světě. You have this in here in Czech Republic as well? V České republice jsou také demonstrace. That the people fight for freedom? A lidé bojují za svobodu. I guess you have. Myslím, že je to podobné. Well, when I was in Germany, I took some photos and I spoke with these people. V Německu jsem měl, využil jsem příležitost a udělal jsem nějaké fotky a mluvil jsem s lidmi. And the people here, for example, they say, you should be forced to think and not to be forced to wear a mask. A lidé mají třeba transparenty, že by nás měli nutit myslet a ne nosit roušky. So these people were very upset. Tito lidé byli velmi naštvaní. And there were these. Potom další transparenty. It says here, back then there was witch madness. Yeah. V minulosti byly hony na čarodějnice. Today we have corona madness. Dnes máme hony na COVID. And it was in the some people called them conspiracy theorists. A těmto lidem, nebo tito lidé, tito demonstranti bývají nazýváni konspirátory nebo autory konspiračních teorií. But yeah, maybe not. Možná to tak je, možná ne. Well, but the people are upset. Ale ti lidé jsou naštvaní, to je jisté. There's a very famous magazine in Germany. V Německu je známý magazín, který se jmenuje Focus Online. A ten mimo jiné píše: Institut Roberta Kocha stále každý den hlásí znepokojivě vysokou úmrtnost. Navzdory tomu v minulém roce v Německu celkově nezemřelo více lidí než v předchozích letech. Well, this is one of the most widely read magazines in Germany. Tohle to je časopis, tedy online časopis, který čte v Německu opravdu hodně lidí. And because of this, for example, people were thinking about, do we have really a pandemia? A když si tohle lidé přečetli, tak se zamýšleli a kladli si otázku, máme tady vůbec nějakou pandemii? And that's the reason why the people are on the street. A proto vyšli do ulic. Now in a German newspaper I found this. A v německých novinách jsem našel toto. Německý parlament byl v důsledku covidové krize fakticky zbaven moci. Obě covidové uzávěry na jaře a na podzim budou pravděpodobně představovat nejvážnější omezení základních práv většiny německých občanů, které během svého života museli zažít. V obou případech rozhodoval orgán, který není zmíněn nikde v zákonech ani v ústavě. Rozhodovalo se v úzkém kruhu kolem spolkové kancléřky na neveřejném zasedání na základě obecného souhlasu vydaného spolkovým sněmem. So this is what happened in Germany right now.
To se děje v Německu v současnosti. What it seems like that our government breaks their own laws. Je zřejmé, že vláda porušuje vlastní zákony nebo zákony vlastního státu. Maybe it's similar here, I do not know. A něco podobného se děje i v České republice. But why do they do this? For proč what? To dělají? Proč to dělají? I mean, what is their goal? Jaký je jejich skutečný cíl? Have you heard from Klaus Schwab? Slyšeli jste někdy jméno Klaus Schwab? Klaus Schwab, he's the founder and the chairman of the World Economic Forum. Klaus Schwab je zakladatel a předseda Světového ekonomického fóra. Well, and he said this. A řekl toto. Pandemie nabízí jedinečnou šanci a vzácnou krátkodobou příležitost spustit velký nový začátek. He said, we have now a short time window. Máme tady nějaké malé časové okno. Where we can skip the old laws, kdy můžeme odsunout do pozadí staré zákony and can try to make a new start. A přivést a představit nové zákony. And it seems like that some people know this and some not. A zdá se, že někdo už o tom ví, ale většina ne. And that's why our community is so split. A proto je společnost rozdělena. And some say this is conspiracy theory. A někteří říkají, že tohle je zase nějaká další konspirační teorie. But I mean, this is what he literally said. Ale toto je jeho slovo. Tohle on opravdu řekl. And then he goes on. A potom pokračuje dál. Někteří analytici to označují za zásadní zlom. Jiní za hlubokou krizi biblických rozměrů. Ale podstata věci zůstává stejná. Svět, jak jsme jej znali až do prvních měsíců roku 2020, se s příchodem pandemie rozplynul. Well, according to him, the world will never be the same again. Podle jeho tvrzení svět už nebude nikdy stejný. It has changed and we will never turn back. Změnil se a nikdy se nevrátí tam, kde byl. But I thought it's interesting that some people call it a crisis of biblical proportions. Je zajímavé, že tu je použit název krize biblických rozměrů. Well, do we have such big crisis in the Bible? Nacházíme v Bibli nějaké takovéhle krize? Of course, a lot. Samozřejmě, řadu. And we will have a look to one of them. A podíváme se na něco z málo. Because you know there is a Bible verse. Je tu biblický verš. It says that. A říká se v Kazateli, co bylo dříve, to zase bude. To, co se dělo, se bude dít. Nic nového pod slunce. So we can say history repeats. Můžeme říct stručně, historie se opakuje. What has been before will come again. Co už tu bylo, bude zas. And tonight we want to have a look back to the time of the great flood. A dneska se vrátíme v čase do doby velké potopy. So we will have a look in the time before the flood. Podíváme se na dobu před potopou. We will have a short look in the time directly behind the flood. Krátce se podíváme na dobu po potopě. And we will have a look into our days today. A pak se podíváme na současnou situaci. You know, there was Jesus once he spoke with his disciples and he said. Pán Ježíš mluvil se svými učedníky a řekl. Matthew 24. Jak ale bylo za dnů Noémových, tak bude i při příchodu Syna člověka. Stejně jako ve dnech před potopou jedli a pili. Ženili se a vdávali se až do dne, kdy Noé vešel do archy a ničeho si nevšimli až do chvíle, kdy přišla potopa a všechny smetla. Tak to bude i při příchodu Syna člověka. So here Jesus, he compares the time before the flood to the time of his coming. Tady Pán Ježíš srovnává čas před potopou a před svým druhým příchodem. And we need to know before the flood there were two big groups of people. A před potopou tady na zemi byly dvě skupiny lidí. There were the descendants of Seth, the Sethites. A byli tu potomci Šéta. And there were the descendants of Cain, the Cainites. A také potomci Kaina. And these both groups in the very beginning we remember when Cain he killed his brother Abel, he needs to flee. Jak si pamatujete, tak Kain zabil svého bratra a potom uprchl. And he went to the east. A šel na východ. And he settled there with his family. A tam se usadil a založil rodinu.
So these were the Canaanites. To byli tedy Kenanejci. And on the other hand, there were the people that were true to God. A potom byli lidé, kteří byli věrní Bohu. After Abel, there came the next son, Seth. Potom po Abelovi byl další syn Šet. And his people called the Setites. A to byli, můžeme říci, Šetité. And they had a true divine worship. A ti uctívali Boha správným způsobem. But what happened then? A co se stalo dál? So there are two settlements. Máme tady dvě skupiny lidí. And then it says here in Genesis 6. A potom v první Mojžíšově čteme. Když se lidstvo na zemi začalo množit a rodili se jim dcery, Boží synové viděli, jak jsou lidské dcery krásné a brali si za ženy všechny, jichž se jim zachtělo. Tehdy si Hospodin řekl, můj duch nezůstane v člověku na věky. Je to konec konců smrtelný tvor, ať jeho dny trvají už jen 120 let. So finally these both groups, they mingled. Najednou se ty dvě skupiny mísí. When the sons of God, so the Setites, saw that the Boží synové, ti věrní, that the women of the Canaanites were beautiful, viděli, že ty ženy těch Kainových těch Kainových potomků jsou krásné, a tak si je brali za ženy. And so there's a mixture between good and evil. A tak se smíchalo dobro a zlo. And the outcome was a disaster. A výsledkem byla katastrofa. So at the end God says, I will just give the man 120 years. A na konci Pán Bůh vyslovuje rozhodnutí, člověk bude mít omezený čas, a sice 120 let. And after the 120 years we know the great flood came. A pak víme, že po 120 letech přišla celosvětová potopa. So God needs to do anything. Pán Bůh se rozhodl něco dělat. Because the world has turned so terrible. Protože svět se změnil v něco hrozného. But there was one specific man. Ale byl to jeden zvláštní člověk. Can read about him. Můžeme si o něm něco přečíst. Noe však u Hospodina nalezl milost. Toto je Noemův příběh. Noe byl mezi svými současníky spravedlivý a poctivý člověk. Noe žil s Bohem. Noe splodil tři syny, Sema, Cháma a Jáféta. Země však byla v Božích očích zkažená a plná násilí. Bůh pohlédl na zemi a hle, byla zkažená. Veškeré tvorstvo na zemi žilo zkaženě. So all the people in the former days were corrupted by sin. Všichni lidé tehdejší doby byli zasaženi a zničeni hříchem. It spreads out like a plague. A šířilo se to jako nějaká morová rána. And all the people were infected. Všichni lidé byli nakažení. And then God, he told Noah that he shall start to build an ark. A pak Pán Bůh říká Noemovi, začneš stavět archu. And indeed in front of the people. A před lidmi. So Noah was building this ark and the people could watch. Noé začal stavět velikou loď a lidé se na něho dívali. And believe me, it was a huge work. A věřte mi, bylo to hromada práce. I have seen this ark in one-to-one rebuild of it in the United States. Existuje archa, která je postavená v poměru jedna ku jedné a najdete ji ve Spojených státech. I went into this ship. A já jsem to místo navštívil. Navštívil jsem to, je vlastně muzeum v té arše a je to obrovská stavba. And thousands of people worked on this ship. Tisíce lidí stavili na to a pracovali, aby postavili tu repliku. And it took years to finish it even today. A stálo to velké úsilí a mnoho času i v dnešní době, kdy máme jiné možnosti. And in former days there were just Noah. Tehdy to byl jenom Noé. And his family? Jeho rodina. And they had some help from other people? Ještě někteří lidé také pomáhali. So in the beginning there was a group that worked, big group. Čili na začátku to byla docela početná skupina, kteří pracovali společně. But then the people from outside they start to scoffer. Ale potom přicházelo víc a víc lidí z těch pozorovatelů a posmívali se jim. And let's read here in Ellen White. Pojďme si přečíst, co o tom píše Ellen Whiteová. Když Noé začal hlásat varovné poselství, někteří lidé ho poslechli a začali pomáhat na stavbě archy. Nevytrvali však. Postupně se nechali opanovat zlem a odvrátili se od pravdy. Stali se z nich posměvači. It was the devil who tried to rob everyone's faith.
Byl to ďábel, který se aktivně snažil ukrást co nejvíce lidem jejich víru. Including the faith of Noah. Včetně víry Noemovi. It was a tough test. Byl to velmi tvrdý test. Well, and at the very end the whole world was against him. Nakonec to byl vlastně celý svět, který stál proti Bohu. And many people have fallen, former workers, co-workers. A mnozí, kteří pracovali jako pomocníci, odešli. Nakonec všichni. And it must be a very sad situation for Noah. To byla pro Noema určitě velice smutná situace. People he worked together with. Lidé, kteří pomáhali, kteří stavěli to, co Pán Bůh přikázal. And suddenly they left him and they became scoffers. Najednou se otočili, odešli a začali se posmívat. It's like today, you know, when there when the media will give bad news about you. To je stejné jako když dneska by v médiích se objeví špatné informace, nějaké pomluvy o vás. People will be avoid to be seen with you. Lidé se vás budou stranit. And I would guess that in the former days in media they made something bad with Noah. A myslím si, že podobně to bylo v médiích tehdejší doby, kde vycházely pomluvné články o Noemovi. Today in television they would invite some experts and they would give statements. V dnešní době by pozvali nějaké odborníky, kteří by vysvětlili, jak to je. Well, how was it in former days? Jak to bylo tehdy? We read in the book Patriarchs and Prophets. Podíváme se do knihy Patriarchové a proroci. Když bylo v té době dostatečně prokázáno, že svět nemůže být zničen vodou, vystrašení lidé se uklidnili a začali označovat Noemovo poselství za podvod. Považovali ho za blázna a fanatika. Právě tehdy začal Boží čas, tedy nastal Boží čas. They thought that Noah was a fanatic. Označovali nebo považovali Noema za fanatika. A conspiracy theorist. To je nějaký konspirátor, nějaký konspirační teoretik. Well, the people they scoffed about him. Lidé se mu posmívali. Neustálé zabývání se zlem zkazilo předpotopní obyvatele země. Trvale byli vystaveni zlým vlivům a podle toho se lidé měnili, dokud proti ním Bůh nezasáhl, dokud je nesmetla potopa. How did such a great apostasy come about? Jak může nastat tak obrovské odpadnutí? So we have to take a look before the flood. Potřebujeme se podívat na tu situaci před potopou. I mean, we do not have a lot of clues. Nemáme příliš mnoho konkrétních informací. But what we have give us an idea how the time before the flood was. Ale to, co víme, nám umožňuje udělat si představu o tom, co bylo před potopou. For example, we do not know how big the population was. Například nevíme přesně, kolik lidí na zemi žilo. There are some scientists in the world, they have some guesses. Jsou vědci a historikové, kteří odhadují něco. Some say the population was about 2 billion people. Někteří odhadují populaci světovou tehdejší na 2 miliardy lidí. Some of them say the population was like today, so někteří tvrdí, že to bylo až třeba nějakých 6-7 miliard podobně jako teď. And you know there were even some scientists they said the population was approximately 30 billion people. Někteří tvrdí, že to bylo až 30 miliard. Because I say the people they grow older. Protože vychází z toho, že lidé se dožívali mnohem vyššího věku než dnes. They had more children. Měli mnohem více dětí než dnes. And 1700 years of time. A měli nějakých 700 let času. Well, honestly, I don't know how many people lived there in former days. Já nevím, kolik lidí tehdy žilo. But we will have a look to the few informations that we have from the Bible. Ale když se podíváme na několik informací z Bible. In the time before the flood. Do doby před potopou. And we will listen to Ellen White. Můžeme se něco dozvědět od Ellen Whiteové. At first we go to the book of Genesis chapter 4. Nejprve ale podívejme se do knihy první Mojžíšovi. A tam se píše: I poznal Kain svou ženu, ta otěhotněla a porodila Enocha. Tu se dal do stavby města a nazval to město Enoch podle jména svého syna. Enochovi se narodil Írad. Írad splodil Mechujála, Mechujál splodil Metúšála a Metúšál splodil Lámecha.
Well, it was God's intention for the people to live in the countryside, not in cities. A Božím záměrem bylo, aby lidé žili v přírodě, ne ve městech. But Cain, he built a city for his son. Ale my tady čteme, že Kain postavil město. And he called the city Enoch. A nazval to město Enoch. And Enoch translated means teacher. A Enoch v překladu znamená učitel. And indeed the city had a very bad influence on the people. A to město mělo na lidi velmi špatný vliv. Well, if you build a city, když postavíte město, it is much more easy to take care of them. Je mnohem jednodušší na lidi působit. Or to rule them. Nebo jim vládnout. But it was not God's idea to bring people into a city. To nebyl Boží plán, aby takto lidé žili. And then we see here some names. A potom jsou tu nějaká jména. So this was his son. Enoch měl syna. And he had a son called Irad. A ten syn se jmenoval Irad. And then we read his six names altogether. A potom máme tu další jména. And most probably these names were the kings of the city Enoch. A velmi pravděpodobně tito zmínění panovali nad tím městem Enoch. So if this would be true, only the last king would be interesting for us because this last king lived in time when the flood came. Pokud to tak opravdu bylo, tak nás zajímá to poslední jméno, protože to by měl být poslední panovník před potop. So for us would be most interesting to know who was Lamech. Kdo byl tedy Lamech? And how does he live? Jak žil? And what did he do? Co dělal? So and it's only above the very last one about Lamech we have some information. Máme totiž o Lamechovi nějaké informace. From the Bible we just know Cain. Z Bible známe Kaina. And Lamech. A Lamecha. And we will read what the Bible says about Lamech. Podívejme se, co Bible píše o Lamechovi. Probably the last king before the flood. Zřejmě to byl ten poslední panovník před potopou. Lamech pojal dvě ženy. Jedna se jmenovala Áda a druhá se jmenovala Sila. Áda porodila Jábala, který se stal praotcem těch, kdo přebývají ve stanu a u stáda. Jeho bratr se jmenoval Júbal. Ten se stal praotcem všech hrajících na citeru a flétnu. Také Sila porodila, a to Tubalkaina, mistra všech řemeslníků obrábějících měď a železo. Sestrou Tubalkainovou byla Náma. Well, Lamech, he lives in Bigamy. Is this the right word? Bigamy? Yeah. Tady čteme, že Lamech žil v Bigamy. He took two wives. Vzal si dvě ženy. And with his two wives, he had four children. Ze dvou žen máme čtyři děti. Three sons and a daughter. Tři syny a jednu dceru. Was Jabal, Jubal, Tubalkain and Náma. Máme tady Jubal. Jabal, Jubal, Tubalkain. Jabal, Jubal a Tubalkain. A dcera? Náma. And Náma. Náma jsou všechny. Well, we have a look to his family soon. Podíváme se na tu rodinu. But first we want to have a look to his character. Ale podívejme se na to, jací byli. Tu řekl Lámech svým ženám. Ádo a Silo, poslyšte můj hlas, ženy Lámechovi. Naslouchejte mé řeči. Zabil jsem muže za své zranění, pacholíka za svou jizvu. Bude-li sedmeronásobně pomstěn Kain, tedy Lámech 70krát a 7krát. So Lamech, he lives in bigamy and he was highly violent. Jak vidíme, Lamech žil v Bigamy a byl násilný. It seems to be the last generation before the flood. Zřejmě to byla poslední generace před potopou. Well, is this what we expect in the last generation before the second coming? Tohle také očekáváme v té poslední generaci před příchodem Pána Ježíše. For sure. Určitě ano. Sexual unmorality? Immorality? Sexuální nemorálnosti. And violence. A násilí. That's exactly what we expect. To je to, co očekáváme. But let us have a look to his family. Podívejme se ale na jeho rodinu.
He had two wives, Ada and Sila. Má tady dvě ženy, Adu a Silu. And we have translated the names here. Ada means odstoupena. A když si to přeložíme, tak Ada znamená ozdobena. The adorned. Tedy ta, která má nějaké ozdoby. Jabal, the son of her. Jabal, ten syn. His name means translated leader. Jeho jméno přeložené znamená vůdce. And her other son was Jubal. A ten další syn byl Jubal. And the name is something like the sound of a trumpet. A jeho jméno jde přeložit nějak jako zvuk trubky nebo hlas trubky. And then he took a second wife. Pak si vzal další ženu. And the wife's name was Sila. A ta se jmenovala Sila. And this means something like shadow or darkness. A to jméno znamená něco jako stín nebo tma. And from Sila he has two children. Zase jsou tu dvě děti. He has a Tubal-Cain. Tubal-Cain. It's interesting that two. Just think about the three sons. Zamyslete se nad těmi třemi syny. They called Jubal, Jabal, or Jabal, Jubal and Tubal. Všimněte si, že tam je Jabal, Jubal a Tubal. And Tubal has an ending with Cain. Tubal, a ten Cain. Tubal vlastně má dvě jména. Tubal Cain. It seems like that he is something like the crown prince. Něco jako korunní princ, ten, kdo má nastoupit na trůn. That he would be the next ruler. Že on potom bude vládnout. But he never did. Ale nic se nikdy nestalo. Because a flood came. Protože přišla potopa. But it seems like. Ale zdá se, že to tak bylo připravené. His name means something like smith. Protože jeho jméno v překladu znamená něco jako kovář. And prophet. Ten, který obchoduje. And then there was another child, it was a daughter. Pak byla dcera, další dítě. Called Naama. Jmenovala se Naama. And Naama, if you translate it, means beauty. A když to přeložíme, tak Naama znamená krása. Well, we do know what the three sons did, but we do not know what Naama did. A víme, na co se připravovali ti tři synové, nebo k čemu směřovali, ale o té dceře mnoho nevíme. Jabal, he was a master of the one who dwells in tents and had livestock. Jabal se stal praotcem těch, kdo přebývají ve stanu a u stáda, jak je napsáno. So why could this be important? Proč je to důležité? Think about the last generation. Zamysleme se na tou poslední generaci. Before the flood. Před potopou. The people should live in cities. A lidé žili ve městech. And if you live in a city, you can have you will have no livestock or farming work. A když žijete ve městě, tak nemůžete mít dostatek dobytka u sebe, nemůžete mít půdu. So what you need is a food industry. Tedy potřebujete zásobování jídlem, abyste měli co jíst. You need to support the people in the city. Potřebujete, aby existovalo zásobování. And it looks like that Jabal, he was the master or the owner of the whole food industry. A zdá se tedy, že Jabal byl ten, který měl na starosti vlastně celý potravinářský průmysl. We would call it a monopol. Monopol? Ano, používá se proto slovo monopol. Then the second one was Jubal. Ten druhý Jubal. And Jubal was kind of sound of trumpet. A tedy ten zvuk trubky. And he was the master of the people that made the music. A měl to být praotec těch, kteří hrají konkrétně na citeru a flétnu. Today we would call it the media industry. Dneska bychom to mohli říct volně, že to byl člověk přes média. Well, the food industry today it's something like Nestle or Unilever. Dneska, když řekneme potravinářský průmysl, tak vám naskočí značky jako Nestle nebo Unilever. Coca-Cola and all the big a další velké značky. The media industry. Co se týče médií. Today is something like MTV or Hollywood. Máme Hollywood, MTV, máme další stanice. And then there was a third son called Tubal-Cain. A potom tu máme Tubal-Caina. Is there? Oh, it's the same in German. Interesting. Yeah. Yeah. And he was a master of the craftsman. A měl to být mistr všech řemeslníků. And his name means something like smith and prophet. A jeho jméno, tedy to dvojjméno, znamená kovář a můžeme říct podnikatel. So this is something like the money making industry. Ten, kdo vydělává peníze, tedy. Today that's Lehman Brothers or BlackRock. A dneska bychom mohli říct takový bankéř. The banking.
ten, který má na starosti peníze. But it looks like that before the flood there were three big monopoles. Zdá se tedy, že před potopou existovaly tři hlavní monopoly. There was a food industry? A potravinářský monopol. The media industry? Mediální monopol. And the money making industry. A potom také finanční monopol. It looks like. Zdá se, že to tak bylo. We do not know what Naama did. Nevíme, co dělala Naama. Her name just called beauty. Prostě byla krásná. But this was before the flood. To bylo před potopou. And it looks like the same today. A zdá se, že je to stejné jako dnes. And the Bible said, Bible říká, co bylo dříve, to zase bude. Co se dělo, se bude dít. Není nic nového pod sluncem. So if we know what happened before, we can understand what will happen today. Sorry. Když rozumíme tomu, co se dělo dřív, snadněji chápeme to, co se děje dnes. So in our days it will be like in the times shortly before the flood. A díváme se tedy na dobu krátce před potopou. So let's go back to the ark from of Noah. Podívejme se tedy na Noemovu archu. Now the ark when the flood came afterwards, the ark landed on the Ararat mountains. A archa pluje na těch vodách, vody opadají a archa dosedá na pohoří Ararat. And here we pick up our story. A tam začneme náš příběh. A nebo pokračování. Noemovi potomci nějaký čas žili v horách, kde přistála archa. Jak ale jejich počet rostl, bezbožnost brzy vedla k rozporům a rozdělení. Ti, kteří chtěli žít bez Boha, jeho zákona, se stále více cítili obtěžováni příkladným životem a kázáním svých zbožných sousedů. Po nějaké době se tedy rozhodli odejít, oddělit se od těch, kteří uctívali Boha. Přestěhovali se do Sineárské planiny na břehu Eufratu. Well, so again the gathering of people leads to apostasy. Větší shromáždění lidí nebo větší koncentrace lidí vede k odpadnutí. And again the bad people separate from the good ones. A opět ti špatní se oddělují od dobrých. So it's pretty the same like before the flood. Vlastně stejný postup jako před potopou. And these ungodly people, they move to the plains of today we call it Mesopotamian. A ti bezbožní se stěhují do místa, které je později nazváno Mezopotámie. So what did they do there in the plains of Mesopotamia? Co dělali na těch pláních Mezopotámie? So we read. A čteme dál. Zde se rozhodli postavit město a v něm věž tak obrovské výšky, aby to vzbudilo veliký obdiv celého světa. It was under their leader, Nimrod, they decided to build a big city and a tower. Byl to jejich vůdce, který se jmenoval Nimrod, který se rozhodl, že postaví město a v něm tu obrovskou nejvyšší věž. We go on. Pokračujeme dál. Záměrem tohoto počínání bylo zabránit vzniku malých rozptýlených osad. Bůh přikázal lidem, aby se rozšířili po celé zemi. Naplnili ji a podrobili si ji. Stavitelé babylonské věže se však rozhodli, že budou držet pohromadě a vybudují říši, která si nakonec podmaní celý svět. So they did exactly the opposite of what God has ordered. Udělali vlastně úplný přesný opak toho, co Pán Bůh dal jako pokyn. And it was Nimrod. He was a mighty hunter before the Lord. Byl to Nimrod, ten mocný lovec před Bohem, jak je nazván. God said the people should scatter around. Pán Bůh řekl lidem, rozptylte se a naplníte zemi. And Nimrod, it looks like he hunts them and brings them back. Nimrod je vlastně nahání a táhne je zpátky. And Nimrod, he wants to found and to build a big empire. Nimrod chtěl postavit, vybudovat velikou říši. All the people should be connected. Všichni lidé měli žít pohromadě. Vysoká věž, tyčící se až k nebi, se měla stát pomníkem moci a moudrosti svých stavitelů a měla zajistit, aby jejich sláva byla stále živá po celé dlouhé generace. He wants to influence all generations. Chtěl ovlivnit celé generace dopředu. So the idea was a worldwide empire. Ten jeho nápad to bylo světové impérium.
over all generations. Které bude vládnout generacím příštím. This is the very idea of Babel. To je základní myšlenka Bábelu, tedy Babylonu. So, but why did they build these towers such big? Ale proč chtěli postavit tak vysokou věž? I mean, they could have built a small tower. Mohli postavit menší věž. But they built a giant tower. Ale oni stavěli tu nejvyšší věž až do nebe. Let's have a look. Byli přesvědčeni, že by se mohli zachránit, pokud by přišla další potopa. Chtěli totiž postavit věž vyšší, než byla hladina vody během potopy světa. Všichni lidé na světě by si pak stavitelů vážili. Ještě než věž dokončili, byly tam již připraveny místnosti k bydlení. Zasvětili nádherně zařízené pokoje svým božstvům. His idea was, if the big crisis will come back to the world. Ta základní myšlenka byla, když přijde na svět nějaká nová krize. You can trust me, I have a plan of salvation. Můžete mi důvěřovat, já mám plán záchrany. You just need to be connected. Potřebujete jenom být mě na blízku. If the flood will come back. Jestli znovu přijde potopa. We have a tower. Máme věž. Well, God has made a rainbow in the sky. Pán Bůh na konci potopy ukázal na nebi velikou duhu. And he promised that there will be no flood again. A slíbil, že žádná další potopa už nepřijde. But Nimrod and the people of Babel, they said, well, maybe he's a liar. Ale Nimrod a lidé Bábelu říkali, no, možná pán Bůh lže. Maybe the flood will come back. Třeba přijde znovu potopa. But we will have a plan of salvation. Ale my máme plán záchrany. And so he tries to gather all the people together. A tak se snaží shromáždit lid. By the way, do anybody remember from which material this tower was built? Mimochodem, pamatujete si, z čeho se stavila babylonská věž? Bricks, yes, bricks. Cihly, ano. But special bricks, do you, ale you know, zvláštní cihly, znali byste přesněji? What kind of bricks? Co to bylo za cihly? It is in Genesis 11, verse 3. Je to 1. Mojžíšova 11:3. Yeah. A special type of zvláštní of bricks. It says they used baked bricks. Byly to pálené cihly. Baked bricks. Pálené cihly. And what do they use instead of mortar? A co používali místo malty? Asfalt. Asfalt. More baked bricks and asphalt. Pálené cihly a asfalt. You know, we ask in a German university a professor. Ptali jsme se jednoho univerzitního profesora v Německu. Have you found there in Mesopotamia these baked bricks? Našli jste v Mezopotámii pálené cihly? And he said, yes, there are baked bricks. A ano, našli. Normally you would make bricks and dry them in the sun. Totiž běžné bylo, že jste uplácali cihlu a nechali jste ji vysušit na slunci. All of these buildings are built from this. Všechny, v podstatě všechny stavby byly stavěny z těchto cihel, tedy nepálených cihel. But the professor said you can find there even baked bricks, baked in the oven. A ten profesor říkal, najdete také pálené cihly. But they only use it for building dwells. Ale oni ty je používali pouze, můžeme říct, pro výškové budovy. Because the baked bricks are waterproof. Protože ty pálené cihly odolají vodě. And if you use asphalt instead of mortar, what would be the reason? A pokud použijete asfalt místo malty, proč by to mělo být? Proč, jaký je důvod? It's waterproof. Je to voděvzdorné. Nimrod and his people built a waterproof tower. Nimrod a jeho lid stavěli voděvzdornou věž. And they say if the flood will come back, I have a plan. Jestli přijde znovu potopa, já mám plán záchrany. Don't fear the crisis, come to me. Nebojte se krize, držte se mě. Well, is it the same today? Nezní náhodou něco podobného dnes? Well, is it today that they say if there is a crisis, just trust us. Neříká nám někdo, když přijde krize, my vás ochráníme. We have a plan. Máme plán. We have something we call it a new world order. Máme něco, čemu se říká nový světový řád. Fear not. Nebojte se. Well, this is what we see today.
To se děje dnes. And this is the very idea of Babel. A je to základní myšlenka Babylonu. A worldwide empire over all generations. Světová říše pro všechny generace. You remember David Rockefeller? He died a few years ago. Znáte tohohle pána, už zemřel. David Rockefeller říká, jsme na začátku globálního převratu. Stačí nám jedna opravdu veliká krize a národy přijmou nový světový řád. Well, Babylon has never gave up their goal. Babylon se totiž nikdy svého cíle nevzdal. It was always the establishment of a new world order. Šlo vždycky o to nastolit nový světový řád. And do we have today global crisis? Máme globální krizi dnes? I mean, we have the refugee crisis? Máme tady uprchlíky nebo migranty? We have climate crisis? Máme tady klimatické změny? We have a corona crisis? Máme tady covid. I think we have a financial crisis. Myslím, že s tím máme už rozběhnutou slušně finanční krizi. We have a lot of worldwide crisis. A je tady několik světových krizí najednou. And this is totally new. A to je nová věc. Before these crises were always local. A většinou ty krize byly nějaké místní, byly lokální. And now they are worldwide. A teď jsou globální. And when you see all these crises, the people will long out for a new world order. A uprostřed těch krizí lidé volají po nějakém novém řádu. Czech has different corona laws than Germany. A tady v Česku jsou jiná pravidla ohledně covidu než v Německu. Or England. Nebo v Anglii. Or any other state. Nebo v jiných zemích. And the people said we need to have the same laws. A lidé říkají, někteří potřebujeme stejné zákony pro všechny. We need to unite the world. Potřebujeme se spojit. But how they do this? A jak to chtějí udělat? By fear. Strachem. And they try to do something they did before the flood. A budou dělat něco podobného, co před potopou. Maybe you remember Henry Kissinger. Možná znáte tohohle pána Henryho Kissingera. He said, who controls the food supply controls the people. On řekl jednu velmi důležitou věc. Když máte kontrolu nad potravinami, máte kontrolu i nad lidmi. It was like Jabal. To byl jako Jabal. He was a master of all the people who had livestock. Ten, který se staral o potraviny. And do we have it today like this? Máme něco podobného dnes? Do we have a food industry monopoly? Máme tady potravinářské monopoly? Absolutely. Samozřejmě. Look at this. Podívejte se na tohle. Can you? Yeah, maybe yes. Okay. He see 147 companies. 147 firm. And these are the biggest food companies in the world. To jsou největší potravinářské značky na světě. And some other companies are connected to them. A ještě další napojené firmy. And these are here the main players. A tady vidíte ty hlavní hráče uprostřed. For example, connected to Mars. Co je napojeno na Mars? Is Wrigley's. So Wrigley's. And Wrigley's has all the bubble gum. A Wrigley's to jsou všechny žvíkačky. Just for example. Jenom například. And these 147 companies. A z těch 147 firm. They in 2011 they already control 40% of the world market. Myslím, že už v roce 2011 dosáhli 40% podílu na trhu. 10 years ago. To už je před 10 lety. Today they are much more powerful. A dnes to bude mnohem víc. But I want to show you an article from a Switzerland newspaper. Chci vám ale ukázat článek z jedných švýcarských novin, kde se píše: Výzkumníci vybrali z databáze Orbis něco přes 43 tisíc nadnárodních společností, které jsou propojeny vzájemným vlastnictvím podílů. V užším výběru pak získali skupinu 147 korporací, které jsou vzájemně ještě těsněji propojeny. Tyto společnosti nejenže mají téměř úplnou kontrolu vzájemně nad sebou, ale také ovládají přibližně 40% světové ekonomiky. Nečekali jsme, že ekonomická moc bude takto výrazně koncentrovaná v tak malé skupině, říká jeden z autorů studie James Glatfelder pro Sonntag Zeitung. Well, if you have a look to the big food industry, you would find the first names maybe something like Nestle or Unilever. Když se podíváte na ten potravinářský průmysl, tak první na vás vyskočí jména jako je třeba Nestle nebo Unilever.
Coca-Cola, for example. Třeba Coca-Cola taky. There's big global players. To jsou velcí světoví hráči. And they own parts of all the other companies. A oni samozřejmě vlastní další firmy a další značky. So today it's pretty the same. So we have a food monopol. Takže můžeme zjednodušeně říct, že tu máme nějaký světový potravinářský monopol. But what about the money? Ale co peníze? Do we have a money-making industry? Máme také finanční průmysl, průmysl peněz. Well, listen to this, an Austrian guy. Podívejme se tady na na toto. He made a film and wrote a book that vznikla kniha i film. Called Let's Make Money. Je to rakouský dokumentarista. Let's Make Money, tedy vydělávejme peníze. And he said this. Říká toto. Měj pod kontrolou peníze a máš pod kontrolou politiku. Měj pod kontrolou zbraně a máš pod kontrolou války. Měj pod kontrolou dluhy a máš pod kontrolou úplně všechno. And I mean, how many people are today in debt? Kolik lidí je dnes zadlužených? In Germany a lot of people. V Německu je to mnoho lidí. I think in Czech more or less the same. Myslím, že v Česku to nebude lepší. And but who controls debt today? Kdo kontroluje dluhy? I mean normally if I need money? Standardně, když potřebuju peníze. I would go to a bank and ask for. Jdu do banky a požádám. So I would get in debt. Dostanu se do dluhu. And the bank now has a what is it? My debt. A ta banka má teď můj dluh, můj dlužní úpis, řekněme. But now there are other companies they want to have this debt from the bank. Ale jsou další firmy, které mají o ten dluh zájem. The big global players are Vanguard, State Street and BlackRock. They buy all the debts in the world. Tohle to jsou tři firmy, které obchodují s dluhy na světové úrovni. And by far the biggest one is BlackRock. Největší je BlackRock. And it was last year I talked with one of them, the employees from BlackRock. A je to loni, kdy jsem mluvil s jedním z pracovníků této firmy. And they bought all the debts from Europe. They bought all the debts from Europe. Oni nakoupili velké dluhy v Evropě. And he told me if they want, they can close Europe overnight. Europe, whole Europe lockdown closed down. On mi říkal, ten člověk říkal, že kdyby chtěli, tak jsou schopni vlastně doslova finančně zavřít Evropu během jednoho dne. I mean these companies in 2017, tyto firmy v roce 2017, they own the 500 biggest companies on the US market. Vlastnili 500 nejvýznamnějších firm na americkém trhu. And even in our German market they have overtaken a lot of industry. A dokonce i na tom menším německém trhu převzali mnoho průmyslových podniků. So they have kind of money making monopol. Oni mají řekněme dluhový nebo finanční monopol. And let's have a look back to Klaus Schwab. Podívejme se znovu na to, co na to říká Klaus Schwab, už zmiňovaný. Za 10 let už nebudete nic vlastnit a budete opravdu šťastní. You will own nothing and you will be happy. How does it sound? Jak vám to zní? Nebude vám nic patřit a budete šťastní. This is communism. Ano, absolutely. To je komunismus, přesně tak. You will own nothing and you will be nic happy. Vám nebude patřit a budete opravdově šťastní. Do you remember how happy the people were in communism? Pamatujete si na to, jaké to bylo v komunismu? Well, the new world order, it's a communistic idea. Ten nový světový řád je v podstatě komunistická myšlenka. A bunch of people will rule the world. Několik lidí, v podstatě malá skupina lidí vládne světu. So today we have the food industry in a monopol. Máme tady potravinářský monopol. We have the money making monopol. Máme finanční monopol. What about the media? Co třeba média? Well, I will show you a picture. Ukážu vám obrázek. Well, what you see here? Co tu vidíte? That some German and Austrian and Swiss newspaper. To jsou nějaké německé, rakouské a švýcarské noviny a časopisy. And magazines and TV channels. A také i televizní kanály. And where do they receive the information from? Odkud berou informace? I mean, if I have a look to the first program in television. Když zapnu nějaký první program televize. They would say the very same like the second program. Tak tam říkají v podstatě to samé co na druhém programu. Or my big newspaper. Otevřu nějaké významné noviny.
But where does the information come from? Odkud tam přišly informace? Sorry. It comes from the global agencies. Přicházejí od takzvaných globálních agentur. For example, Reuters. Známý je Reuters. That's a company from Great Britain. Což je britská firma. Then we have the AFD, this is the French press. Potom máme AFP francouzskou. Then we have the DPA, this is the Germans. Německá DPA. And the biggest one is the AP, the Associated Press. A největší Associated Press, tedy AP. From New York. Z New Yorku. Now, these four will feed them. Tihle ti čtyři krmí informacemi všechny ostatní. If you will open your newspaper, maybe tomorrow, if you read když one. Když si třeba zítra otevřete nějaké noviny. Have a look at the end of the articles. Podívejte se vždycky this. Pozorně na zdroje, odkud jsou informace v těch článcích. You'll find there's a little AP at the end, for example. Najdete tam například maličké AP, tedy to APčko. But někde. But why are they so informed? Proč jsou to právě tihleti? Well, they have reporters all over the world. Mají reportéry na celém světě. And they bring out news. A přinášejí zpravodajství. But now there's a problem. Ale teď je tady problém. Because they are not independent. Nejsou nezávislí. According to the, for example, for the US laws. Oni se řídí například americkými zákony. They are at least three. Three. Whatever things that have influence on these agencies. Máme tady tři nějaké základní jednotky americké, které mají zásadní vliv. For example, the White House. Máme tu Bílý dům. Is this where the government sits? Tedy sídlo, de facto sídlo vlády Spojených států. Then the CIA. Potom máme CIA. This is their secret service. Což je tajná služba, špionáž. In foreign countries. A to jsou špioni ve všech zemích světa. In the home countries is the FBI. A na domácí půdě tam operuje FBI. But in foreign countries is the CIA. Ale v zahraničí je to CIA. And the Pentagon. A potom je tu Pentagon. This is the defense headquarters. Což je ústřední, vlastně řekněme ústřední úřad armády. Which, what kind of interests will they have? Jaké zájmy mají tyhle ty tři instituce? They will promote the US government. Budou prosazovat zájmy Spojených států. And they are allowed, according to their laws, a podle jejich zákonů, to wipe out sentences in the newspapers, mají právo měnit obsah zpráv. Or even to put fake news in. A nebo také tam přidávat zprávy falešné. By law. To jim zákon umožňuje. So that means these news here. To znamená, tyto agentury mediální, are often the news from them, které přijímají nějaké zprávy od těch institucí, nemohou vědět, co z toho je pravda a co už ne. Because they will write pro-US. Protože oni dostávají proamerické zprávy. I mean, does it make sense? A to nedává potom smysl. This is what we see today. Ale tak to funguje. Well, yeah, and this is the media is very monopolized. Tedy média se monopolizovala. So the most newspapers and the most television programs, they are very the same. A vlastně většina novin, časopisů a televizních stanic má jeden zdroj. And I want to show you some quotations from Klaus Schwab. Opět se vrátíme ke Klausi Schwabovi. A jeho dalším citátem. You remember the leader of the World Economic Forum. A pamatujeme tedy, že to je vedoucí představitel Světového ekonomického fora. K vyřešení všech velkých problémů tohoto světa potřebujeme globální vládu. So he promotes a new global government where all the countries will be included. On prosazuje globální vládu, do které budou zainteresovány nebo zapojeny všechny vlády světa. A pokračuje dál. Volný trh je příčinou mnoha zásadních problémů. Proto potřebujeme silnější stát. Jako příklad nám poslouží Čína. Well, the example of China? Čína jako příklad? You know, in China, the people they have an app.
V Číně mají lidé aplikaci v telefonu. Like an traffic light. Like a traffic light, red, yellow. Ta funguje podobně jako semafor, jsou tam červená, oranžová a zelená barva. So if you have enough social points, pokud nasbíráte dostatek takzvaných sociálních kreditů, if you live according to the government rules, a žijete podle zákonů té vlády, té tamnější, it will show green. Tak vám to svítí zeleně. If you are not in line with the government, pokud nejste úplně v souladu s tím, co ta vláda chce, it will show either yellow or red. Začne vám to svítit oranžově nebo rovnou červeně. And if you want to enter a bus, a když chcete třeba někam cestovat, you have to show it. Potřebujete se tím prokázat. And if it's red, když to svítí červeně, the bus driver will say, tak sorry, máte smůlu. I'm not allowed to take you. Nemůžete cestovat třeba. And Klaus Schwab said, the example of China shall be this what we want to have here. A tenhle ten Klaus Schwab říká, že toto je náš příklad, toto je náš vzor, Čína. Well, I don't want to live in such a terrible world. Nechtěl bych žít v takovém světě, jaký on prosazuje. But these are his ideas. Ale to jsou jeho představy. And he said, a říká, ke zvládnutí pandemie koronaviru je třeba vytvořit globální sledovací síť. So we need to observe. Potřebujeme všechno a všechny sledovat. And he said it's because of the COVID pandemic. Jde o to, že to je způsob boje s pandemií covidu. And it sounds so nice. A to zní velice zajímavě. They do it for our health. To přece děláme pro vaše zdraví. But I guess they have a different plan. Ale domnívám se, že zatím je úplně jiný plán. It sounds like Babylon in the back. Zní to totiž jako slova z Babylona. They want to observe everyone. Chceme všechny sledovat. They want to have it according to the example of China. Chceme budovat svět podle příkladu Číny. And they want to have a worldwide government. A chceme mít světovládu. Well, of course, the people are on the street. Samozřejmě, lidé jako odpověď na toto vycházejí do ulic. And in Germany there are millions and millions on the street. A to jsou miliony a miliony lidí, které už v součtu demonstrovali. And when you have a look to the news, a když se díváte do zpravodajství, it says they are Nazis. Tak se hovoří o neonacistech, or conspiracy theorists. O konspiračních teoreticích. And there are just a few. A je jich přece jenom málo. But you know, I was there and I spoke with these people. Ale těch lidí není málo. These were just normal people. Jsou to běžní lidé jako vy. Like you and I. Jako vy a já. They were just in sorrow about their laws and their freedom. Jsou to pouze lidé, kteří mají velkou starost o zákony a o svoji svobodu. Now, you know, Jesus said, Pán Ježíš říká, povstanou lživí proroci a mnohé svedou. A protože se rozmůže nepravost, vychladne láska mnohých. Well, this is really a problem today. To je velký problém dneška. I mean, a lot of false prophets will rise up. Mnoho falešných proroků vychází. But because the lawlessness will abroad. Ale protože roste také bezzákonnost doslova. The love of many will grow cold. Tak vychládá nebo ztrácí se láska mnohých. That means there was love before. Tedy předtím tam byla. But if around us the lawlessness will grow, ale když upadá zákonnost, in us there will be anger in us. Roste hněv, můžeme říct. And we get angry about the government, for example. Lidé jsou naštvaní na vládu. And there are even Christians that I know. A znám i křesťany. They said we should hang up our government. Kteří tvrdí, měli bychom ty padouchy pověsit. Well, this is not what we want to do as Christians. To není to, co bychom měli dělat jako křesťané. But there is anger in their heart. Ale roste. And of course I understand these people. Já těm lidem rozumím. But the problem is, ale problém je, if we just focused on these topics, když se zaměříme na tato témata, and we lost the sight to Jesus, a ztratíme ze zřetele Pána Ježíše, then it can be that we are fully right, tak i když máme pravdu, but our love grows cold. Naše láska upadá, chladne. And then we are full of anger. A pak jsme naplněni hněvem. But we know that this new world order will come. Víme, že ten nový světový řád přijde. But we should never leave Jesus. Ale nikdy nesmíme opustit Pána Ježíše. It's better to go into prison with a heart full of love. Je mnohem lepší do vězení se srdcem naplněným láskou. Than to live in freedom without Jesus. Než žít svobodně, ale bez Ježíše.
We should never forget. Na to nikdy nezapomeňme. Jesus said it's very important, especially for the last time. Je, Pán Ježíš říká, že tohle je důležité zvlášť v poslední době. Remember, this is Matthew 24, the last time. Je to Matouš 24, to je vyprávění o době konce. And we are all in the same danger. A my jsme vystaveni stejnému nebezpečí. And I guess you know what I mean. You will know what I mean. A myslím, že mi rozumíte. When we focus on conspiracies. A zaměřujeme se na nějaká spiknutí. Focus on the work of Satan. Zaměřujeme se na práci Satana. Then we will find a lot. Pak najdeme mnoho témat. And a lot of this is true. A mnoho z nich je pravdivých. But it will not help us. Ale to nám nepomůže. It is good that we understand what happened in the world. Ano, máme rozumět tomu, co se děje ve světě. But do not go so deep inside that you will lose the view to Jesus. Ale nemáme se v tom utápět tak hluboko, že bychom ztratili ze zřetele Pána Ježíše. V Noémově době lidé tak málo dbali na Boží zákon, že myšlenka na stvořitele téměř úplně zmizela z obecného povědomí. Nespravedlnost dosáhla takových rozměrů, že Bůh nakonec způsobil velkou potopu, která smetla ničemné obyvatele země. Pokud se nespravedlnost v dnešní době vymkne kontrole, můžeme si být jisti, že poslední velká krize je za dveřmi. Když bude Boží zákon ignorován téměř na celém světě, když Boží lid bude zakoušet útlak a nepřátelství, potom Bůh zasáhne. When the people of God will be oppressed and afflicted, then we know that the end is at hand. Když bude Boží lid utlačován a pronásledován, pak nastane čas, kdy Bůh zasáhne. And do we see today the splitting in our communities? Vidíme dnes ve světě rozdělení? Yes, of course. Ano, samozřejmě. In our countries? V našich zemích? In our cities? V našich městech? In our villages? V našich vesnicích, in our churches, v našich zborech, in our families, v rodinách. So Satan tries to split. Ďábel přichází, aby rozděloval. Well, do not do this in church. Don't split. Nedovolte mu to, nedovolte to ve vašem zboru. You know, some people say they want to wear a mask, and some people say they don't want to. Někteří tvrdí, že je potřeba nosit roušky, druzí tomu oponují. It's an own decision. To je rozhodnutí každého z nás. Some people say they want to be vaccinated, some say no. Někdo říká, že se máme nechat naočkovat, druzí jsou ostře proti. We will speak in the next days about it. Dostaneme se k tomu později. But at the end it's an own decision. Ale na konci to je vždycky rozhodnutí každého člověka. And we should be kind to each other. A měli bychom být k sobě vzájemně laskaví a respektovat se. And pray for each other. A modlit se za jeden za druhého. Because the world will grow colder. Protože láska ve světě vychládá. And we need to be aware that Satan can step inside our churches. We need to be aware that Satan. A musíme si uvědomit, že Satan vstupuje do našich zborů. A Bůh snad nezjedná právo svým vyvoleným, kteří k němu volají dnem i nocí. Myslíte, že jim bude otálet pomoci? Říkám vám, že jim zjedná právo, a to rychle. Ale až ale přijde syn člověka, najde na zemi víru? God will for sure protect his people. For sure. Zcela jistě Pán Bůh svůj lid ochrání. But when Jesus will come back, will he still find faith? Ale když Pán Ježíš se vrátí, najde na zemi víru? What is the problem in the last days? Co je problémem posledních dnů? It can be our generation. Naší generace. What can be the problem? Co je problémem? Do you remember when you remember the speak of Jesus here? A možná si zapamatujete ten příběh zrno, které zapadlo mezi trní. Jsou ti, kteří slyšeli, ale pozvolna bývají dušeni starostmi, bohatstvím a rozkošemi tohoto života. Takže nedozrají, aby nesli ovoce. Well, there are a lot of worries today. Worries where to need to keep care, to take care. Je mnoho věcí, které přitahují naši pozornost v dnešním světě. Or our wealth.
bohatství je jedním z nich, jednou z těch věcí. Or we are distracted by amusements in the world. My jsme, naše pozornost je odváděna různými zábavnými podniky a různými zdroji zábavy. And it was never more than today. A nikdy jich nebylo víc než v dnešní době. You have amusements with you. My máme tu zábavu v kapse. You can watch YouTube 24/7. Můžete se dívat na YouTube celý den, celou noc, 24 hodin. You can read news 24/7. Můžete číst zprávy pořád. You can talk to each other 24/7. Můžete spolu chatovat 24 hodin denně. We are very distracted. My jsme velice rozpolcení, naše pozornost je rozdělená. And this is a problem today. To je velký problém dneška. We even can take care of good things. My ale můžeme také to použít k dobrým věcem. But if it will grow and cover our faith. Když to ale všechno zavalí doslova naši víru. And our relationship to Jesus. A naše vztahy, náš vztah k Ježíši. We should avoid this. Tak je potřeba se toho zbavit. You know, the problem is that the fruit looks like the fruit is there. It looks like the fruit is there. Vypadá to, že tam je ovoce, že to ovoce roste. But it will not ripe. Ale nedozraje ke sklizni. Because so many sorrows in life. Protože tam je příliš mnoho špatných věcí, utrpení a bolesti. And so many amusements. A spousta vyrušení a odvedení pozornosti. And our thoughts are everywhere. A naše myšlenky létají všude kolem. But not with Jesus. Ale nezaletí už k Pánu Ježíši. And this is our personal decision that we have to make in our life. A je to otázka našeho osobního rozhodnutí, které uděláme, které musíme udělat. Kdokoliv by si chtěl zachránit život, ztratí jej. Ale kdokoliv by ztratil svůj život pro mě, ten jej zachrání. You know, this is a daily decision for us. Je to každodenní rozhodování pro nás. Paul says he dies daily. Pavel píše o tom, že umírá každý den. Well, we shouldn't worry about ourselves. Neměli bychom se bát o nás. We should learn to trust in God. Měli bychom se naučit důvěřovat Bohu právě dnes. Where we live right now is a time of preparation. Protože dnes žijeme v době příprav. The crisis is direct ahead. Ta krize, ta konečná krize je za dveřmi. And so today is a time where we need to be very close to Jesus. A dnes, právě dnes se potřebujeme přiblížit Pánu Ježíši nejvíc. That the fruit of faith can ripe. Aby dozrálo ovoce víry. It can be too late one day. A je to dnes, může to být dnešní šance. If we only take care of our life, what is around me today. Jestliže se budeme zabývat naším životem, co se děje kolem nás, jenom. And forget our devotions. Zapomeneme na naše společné bohoslužby, na pobožnosti, řekněme. Forget our prayers. Zapomeneme se modlit. Then our love will grow cold. Naše láska vychladne. And this is Satan's strategy. A to je Satanův cíl. And he will spam us with a lot of news. A proto nás bombarduje vším možným. That there will no room in our heart before Jesus. Aby v našem srdci nezůstalo ani trochu místečka pro Pána Ježíše. But even for us who will live in this day. Ale i pro nás, kteří žijeme v téhle době. Jesus said. Pán Ježíš říká: Hledejte především jeho království a spravedlnost. A všechno ostatní vám bude přidáno. Nedělejte si tedy starost o zítřek. Zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost vlastního trápení. Isn't that great? Není to skvělá zpráva? God promises to take care of our. Pán Bůh slibuje, že se o nás postará. He will provide for us. On se o nás postará. I do not know how he will make it. Jak to udělá, nevíme. But he promised. Ale udělal to, slíbil to. Here we can be like children. Můžeme být jeho dětmi. We can just trust him. Důvěřovat mu. And seek for his righteousness. A hledat jeho spravedlnost. That we will have the same righteousness in our hearts. Abychom měli jeho spravedlnost v našem srdci. And this even at the time of great apostasy. I v době všeobecného odpadnutí. It was like Noah. Jako za doby Noémovy. Let's read this text here from Ellen White. Každý, kdo žije na zemi, musí projít zkouškami a pokušeními. Nastanou situace, v nichž podle boží prozřetelnosti musí být vyzkoušena naše víra.
Máme předložit nespochybnitelné důkazy o tom, na které straně stojíme. Buď budeme horlivými obránci Božího svatého zákona, nebo se postavíme na stranu přestupníků. Budeme postaveni před stejnou volbu, jako kdysi Noe. I mean, even today, especially today, we have to defend our beliefs, our faith. Potřebujeme zvlášť v dnešní době bránit naši víru. And you know, there are so many people on the streets now for demonstration. A mnoho lidí je venku a demonstruje. And they have never heard this message. Nikdy neslyšeli toto poselství. They do not know what's going on. Nevědí, netuší, co se děje. But God wants to help them. Pán Bůh chce pomoct i jim. But these people need someone to bring the message to them. Ale ti lidé potřebují někoho, kdo jim tu zprávu přinese, kdo jim ji doručí. And God has chosen you. Pán Bůh si vybral vás. I mean, you are his people. Vy jste jeho lid. There are not many people in the world who knows this message that you know. Není mnoho lidí ve světě, kteří vědí to, co víte vy. But it will be like Noah. A bude to jako za dnu Noema. The people were scoffers. Lidé se posmívají. But Noah brought them the message. Ale Noé přinášel zprávu. And at least everyone who belongs to his family could save. A každý, kdo byl součástí jeho rodiny, nakonec byl zachráněn. So we are in the same situation. My jsme ve stejné situaci. We need to invite the people to the family of Jesus Christ. Potřebujeme pozvat ty lidi do rodiny Ježíše Krista. Everyone who belongs to Jesus Christ will be saved at the end. Protože každý, kdo patří Ježíši Kristu, bude spasen. And while bringing out the message, our faith will grow stronger. A když budeme tuhle tu zprávu přinášet lidem, naše víra poroste. We will be tested like Noah. Budeme testováni nebo zkoušeni a prověřováni jako Noe. And yeah, the time is terrible indeed. A ten špatný čas přichází. But we have a great God. Máme skvělého Boha. He will take care. On se postará. Let's close with this verse. Uzavřeme tímto citátem z Izajáše. Nyní toto praví Hospodin, tvůj stvořitel, Jákobe, tvůrce tvůj Izraeli. Neboj se, já jsem tě vykoupil, povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj. Půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nespálíš se, plamen tě nepopálí. Brothers and sisters, it's only a short time we have to go through. Máme projít krátkým časem bolesti. And God promised that he won't leave us alone. A Pán Bůh slibuje, že nás tím časem provede. And even if we would go to the fire. I kdybychom prošli, měli projít ohněm. He will take care. On se postará. This is his promise. To je jeho slib. We know that Babylon one day will reach their goal. My víme, že Babylon jednoho dne dosáhne svého cíle. The ancient plan become true. Ten starověký, starodávný plán se uskuteční. But we know that God's plan also becomes true. Ale nakonec se stejně uskuteční Boží plán. He will judge Babylon one day. Protože Bůh bude soudit Babylon jednoho dne. And he will free his people. A osvobodí svůj lid. Everyone who belongs to him. Každý, kdo mu patří. And he will free them even from death. Bude svobodný a bude zachráněn i ze smrti. There's nothing that can hold him back. Nikdo není schopen Boha zadržet. This is our great God. To je náš skvělý Bůh. And we are his children. A my jsme jeho děti. Amen. Amen. Our dear heavenly Father, we are so thankful that you will take care of us. Náš drahý nebeský Otče, my jsme vděční za to, že se o nás staráš. Thank you that we are in your loving hands. Děkujeme ti za to, že jsme ve tvých laskavých rukách. When we see the world today, když se díváme na svět dnes, we see that Babylon almost has reached their goals. Vidíme, že Babylon téměř již dosáhl svého cíle. And that the world is united. A svět se sjednocuje. Strange laws will be made. A jsou přijímány podivné zákony. And your people will be forced to do bad things. A tvůj lid bude nucen k tomu, aby dělal špatné věci. To break your holy law. Aby porušoval tvůj svatý zákon. And Father, today we need your Holy Spirit. Otče, my potřebujeme tvého Ducha svatého právě dnes. We need to be equipped with your power. Potřebujeme být vybaveni tvou mocí a silou.
that we still can stand this time. Abychom ustáli všechen ten tlak. And that we can bring out the gospel to the people who do not know you. Abychom mohli přinést tvé evangelium lidem, kteří ho neznají. Father, please bless your people all over the world. Otče, požehnej tvému lidu všude na světě. That their light may shine in these dark days. Aby tvé světlo svítilo v temnotě světa. That the people around us will be saved by your loving grace. Aby lidé kolem nás byli spaseni tvojí láskou a milostí. Thank you for your eternal love. Děkujeme ti za dar věčného života. And thank you for your almighty power. A děkujeme ti za tvoji velikou moc. That we don't need to be in fear. Že se nemusíme ničeho a nikoho bát. We pray in the name of Jesus. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše. Amen. Amen.